Ahoj všem, takže zdravím z jednoho takového pěkného lesního místa, nedaleko Uval, kde budeme mít náš poslední Lobkowicz Tour koncert. Schoval jsem tady pro vás kešku, v který naleznete dárky od našich sponzorů a partnerů, dva panáky od Jamesona, dvě piva od pivovaru Lobkowicz a v neposlední řadě dva lístky na náš již zmiňovaný koncert. Takže tady to takhle to tady vypadá a přeju šťastný lov. Ahoj.